Dívka šla se svým bratrem, povídali si cestou, když najednou její oči padly na někoho před nimi. Šťouchla do bratra a řekla: Hej, není to tvoje bývalá manželka Grace? Prodávala na ulici zeleninu. Sestra tiše zašeptala: Nikdy bych si nemyslela, že potom, co tě opustila, zmizí na 6 let a teď tady prodává zeleninu. Bratr rychle vytáhl telefon a vytočil její číslo. Jakmile Grace uviděla číslo svého bývalého manžela, povzdechla si a zvedla to. Proč mi zase voláš? Andrew si povzdechl a řekl: Volal jsem na tohle číslo nesčetněkrát a konečně si to zvedla. Tak jak se ti teď daří? Grace rychle odpověděla: Mám se dobře. Vzala jsem si bohatého muže. Teď jezdím v luxusních autech, jím v luxusních restauracích, nosím značkové oblečení. Život je mnohem lepší, než byl s tebou, to je vše. Přichází. Musím jít. Andrew a jeho sestra šli přímo k ní. Andrew požádal: Dej mi tašku zeleniny. Když Grace zvedla zeleninu, aby mu ji podala, stuhla šokem, když viděla Andrewa přímo před sebou. Co tady děláš? Zeptala se. Andrew vážně řekl: Překvapená, co? Neříkala si právě do telefonu, že jezdíš v luxusních autech, jíš stejky, nosíš značkové oblečení, tak proč si tady takhle? Všechno lži? Říkala si, že si mě opustila kvůli bohatému muži. Tak co se stalo? Jsi tady v tom spalujícím horku a prodáváš zeleninu. Asi tvůj manžel nebyl tak výjimečný, co? Grace odpověděla hořce. Můj manžel se nemá dobře, ale už jsme roky od sebe. Nemusíš mě urážet. A co když prodávám zeleninu? Vydělávám vlastníma rukama a nestydím se za to. Chcete tu zeleninu nebo ne? Pokud ne, prostě odejdi. Andrew rozlobeně odešel. Grace se ponořila do vzpomínek na minulost. Vzpomněla si na den, kdy dostala svou lékařskou zprávu. Stálo v ní: Vaše nemoc vyžaduje dlouhou léčbu, je to drahé. Měla byste být brzy hospitalizován. Tehdy se Andrew soustředil na budování své kariéry. Bratrova sestra, sdílející jeho bolest, řekla jemně: Bratře, vím, že jsi z Grace vyrůstal. Mluvit o ní není snadné. Andrew si hluboce povzdechl. No dobře, tak mi pomoz. Zjistit, co se opravdu stalo během těch let. Jednoho dne v Andrewově kanceláři jeho sekretářka řekla: Najali jsme ženu na úklid, nech mě ji přivést. Ale jakmile Grace uviděla Andrewa, rychle se otočila k odchodu. Andrew ji zastavil. Počkej, proč utíkáš? Jsem tak děsivý? Čím si prošla všechny ty roky? Jeden den prodáváš zeleninu, druhý den uklízíš. Kde je ten tvůj bohatý manžel? Grace chladně odpověděla: Jakou práci dělám, to s tebou nemá nic společného. Andrew si povzdechl. Byli jsme kdysi manželé. Nemůžu s tebou alespoň mluvit, co se ti opravdu stalo? Grace zvýšila hlas. Mezi námi je teď jenom pracovní rozhovor. Andrew na ní šokovaně pohlédl. Jen pracovní rozhovor? Pak se obrátil na svou sekretářku. Dobře, najmi ji. Brzy k němu přiběhla jeho sestra a řekla: Bratře, pamatuješ, co jsi mě požádal zjistit? Teď už to vím. Pravda je, že tě neopustila kvůli bohatému muži. Odešla, protože byla velmi nemocná a ty si právě začínal svou kariéru. Myslela si, že by tě jen brzdila. Andrew byl šokován. Takže odešla jen proto, abych nebyl brzděn? Jeho sestra přikývla. Přesně tak. A teď je její zdraví horší. Vede malé práce jen proto, aby přežila. Dokonce jsem slyšel, Andrew ohromený vytáhl svůj starý zástupní prsten a zíral na něj. Pak se rozběhl, aby našel Grace. Nakonec jí po hledání našel, jak někde uklízí, přišel k ní a zhluboka si povzdechl. Teď už znám celou pravdu. Ale Grace, pamatuj si to, nejseš pro mě přítěž. Jsi nejdůležitější osoba v mém životě. Grace tiše řekla. Takže si to věděl celou dobu, ale podívej se na mě teď. Nejsem tě hodná. Andrew pevně řekl: Grace, už nejsem ten chudý kluk, teď si mohu dovolit tvou léčbu. Vždy budeš tou nejlepší ženou v mém srdci. Pak si klekl na jedno koleno a požádal jí o ruku. Vezmeš si mě znovu? Grace se usmála skrz slzy a přikývla ano. Rodino, už ho nikdy neopustím. Dáš nám své požehnání?